A zdar bando, vítejte zpátky ve hře Warlord Britannia. A dneska nás čeká velký stěhování. Přestěhujeme tábor. Protože tady jsme skončili. Díváme se na mapu. A jsme tady. A přestěhoval bych tábor někam sem. Tady k té cestě. Mezi ty vesničky. Který si postupně všechny zotročíme. Takže není na co čekat. Zabalíme tábor. To se dělá tak. Že když máme všichni pohov, tak dáme relocate camp, potvrdit. Celý camp je zabalený. Zůstane tady jenom teda palisáda, tu nezabalíme, ale všechno ostatní jsme zabalili a jdeme na cestu. Všichni automaticky jdou se mnou, takže to nemusím řešit a potřebuji se dostat. Běžím špatně, potřebuji se někam sem. Tady v tom místě by to mohlo být úplně super. Takže tímhle s tím směrem poběžíme a uvidíme, jaký tam bude místečko, protože chci postavit hlavně nějaký větší tábor a hlavně stálej tábor, kde budeme mít větší vojsko a pořádnou obranu. Tak, proběhl nějaký update. Většinou teda oprava chyb, ale jednu věc změnili zásadně a to je povyšování vojáků na vyšší hodnosti. Už to není tak jednoduchý, protože abyste mohli legionáře povýšit na vyšší hodnosti, tak potřebují mít odsloužený nějaký dny a samozřejmě ty dny přežít. Takže už to není tak jednoduchý a nemůžete povýšit každýho nováčka. Takže si musíte svý vojáky chránit, abyste byli schopní postavit pořádnou armádu. Tak, kde jsme? Tak to mám postavit i tady, ale to se mi moc nechce. Já to spíš chci postavit u lesa, protože tu část stejně vykácím. Tak, sem se musím dostat. Ještě kousíček. Kousek poběžíme a najdeme nějaký rovný plácek. Kde jsou nějaký stromy. A tam uděláme novou bejsku. Je to dobrý to dělat u cesty, protože můžete pak přepadávat konvoje. A to je tady ta cesta. A tady je přesně ta křižovatka, kterou tady máme na mapě. Tak, ale tady on moc rovný plácek není, to se mi úplně nelíbí. Ale tady je docela rovný plácek. To by mohlo jít. Já bych možná využil celý tady ten roh. Ještě je moc kopce. Hele, uděláme to tady. Přesně tady, takže uděláme to, že tady postavíme vlajku. Postavíme ji tady. Legie 13. Tak už musíme trošku plánovat, jo. Takže nevím, proč teda furt mi hraje bojová hudba. Ale to je jedno. My teďka musíme disbandnout vojáky. Uděláme z nich, uděláme si 5 workerů a zbytek budou gardi. S tím, že je dám zatím. Tady. Tady budou hlídkovat, aby mi nepřekáželi ve stavbě. Aby byli zároveň na blízku. OK. Tak a teďka musíme, počkej, to stejně ne to. Já to nerozbiju, já potřebuji nejdřív tady to sdělat. Tak počkej. Začneme tím, že uděláme stan našeho vůdce. Dáme ho na kopeček. Yes. Tomu bychom mohli takhle naflákat nějaký sklady, aby jsme mohli těžit dřevo. OK. Ale ještě sem dáme nějakou tu truhlu. Tady dáme truhlu, tady dáme truhlu.
tady a ještě dáme jako dekoraci. A tady nějaký soudky. No, nějak mě to nechce poslouchat. Ta detekce je pořád jako mizerná, jo, občas. Že občas nemůžete prostě ten předmět položit tak, jak chcete. Tak, kolik teďka máme kapacitu? 155, to je super, takže jdeme těžit nějaký stromy. To trošku mi to cuká, mám takový pocit, a to se mi moc nelíbí. Ale tady vytěžte všechny ty stromy. Ať máme plochu nastavení. Jej, super. Pěkně se nám stmívá, to je docela hnus. Takže postavíme nějakou pochodeň. OK. No a teď budeme se postavit nějaký ty stany. A jak já to udělám? Já začnu takhle tady u cesty. A dáme to třeba takhle. Počkej. Začneme tady. Budeme ty stany dávat úplně k sobě, protože oni pak docela blbnou detekce a ty vojáci se tam zasekávají, což nechci. OK. Máme pěknou tumu a to je trapný. Protože nic nevidím. Máme pochodeň, jo, už vidím. Ale vytěžte to, to je ten strom překáží. Super, super, sice teďka nic nevidíme, ale tak nějak to dáme dokupy. Co je, jdou po mně. Hej, bude boj, kde jste? Brdio, odkud přijdou? Tady odsaď, že jo? Já v těch nic nevidím, hele. Jak držím tu pochodeň, když mám luk. Mám tři ruce, juj. Hej, já jsem zmatený, kde jsou? Tamhle jsou, už jdou. Brďo, huhu. Já je nevidím, kde jste? Jo. Moje kluci to zvládli v pohodě, hele. Jsou šikovní. Ale někdo zdrhá, někdo zdrhá. Jo. Konvoj byl poražen, juhu! Tak a my musíme pokračovat, potřebujeme ještě stany. Takže dáme stany. A dáme stany třeba tady. Já si to srovnám, ať to je trošku úhledný. No tady dáme stany. Ale počkej, to ne, je moc blízko. Tak, tak. Tady musíme počasit, že to tady dělá to ohniště, tak aby jsme tady mohli chodit aspoň trošku. Tak. Postav ten stán a koukneme si, kolik máme kapacitu. 53 mužů. Můžeme
koupit, ale to je málo, to je málo, já chci víc mužů, takže uděláme další stany a uděláme je na druhé straně. No, s tím, že já to dám někam sem. Uděláme tak nějak to samý na druhé straně. Jestli to vyjde, ono to nikdy nejde úplně přesně, jo, ale aspoň tak nějak by to mohlo být. Tak ještě jeden. OK. Další bychom dali sem. Tak. Paráda. Brýho, to bude tábor, to bude tábor. To bude masakr. Tak a poslední tady. Ne, tady už ne, tady ten už ne, ten už ne. Ten už by stál na cestě a já tady chci poslat palisáry, takže tak. OK, máte to? Jak jsme na tom? 105 mužů. A nemůžeme další rekrutovat. OK. Když povyšujete, jen takový tip, když chcete povýšit nějakýho vojáka a víte, že je ve třetím century, tak byste to museli hledat, protože oni ty vojáci jsou pomíchaný, ale když dáte call to arms a dáte si je seřadit, tak oni se seřadí podle těch praporů, nebo jak to nazvat, jo, takže potom není problém toho vojáka snadno najít. Tak ještě tady sezbíráme nějaký stromy, protože budeme potřebovat hafec dřeva na palisády. Hej, OK. Tak a začneme stavět naši obranu. Jdeme si palisády. Takhle si to krásně natočíme. Tady začneme takhle stavět. Je to hezky úhledný. Hezky se s tím vypipláme, tak. Jestli mě to teda nechá. Docela to se mnou bojuje, OK. Hej, to bude tábor. Mě baví si prostě hrát takhle s těma detailama, ne? Prostě vymakat si to, potom tam umístit určitý třeba pozice na hlídkování a nebo celkově na to, když tam postavíte garda, třeba velitelskému stanu postavíte strážný a prostě budou tam hlídat ten stan, to je prostě hustý. Ty brý rošliny dřevo, Takže tenhle strom. Už by mohlo možná stačit. Oni teda ještě asi nedotěžili tamhleto. Nebo to jsem jim nedal? Aha, to jsem jim nedal těžit. Je to dobrý, když si to trošku vyčistíme, máme potom přehled, kde co je. Samozřejmě jsme víc vidět, jo. Má to logickou výhodu i nevýhodu. Máme sice přehled, ale zároveň jsme i dobře vidět, takže nás konvoj prostě uvidí z dálky. Ale to nevadí, my jsme připravení. Tak, doděláme naší palisádu, nám teda ještě natěží trošku dřeva, to bude hned. Ta hra mě baví, jo. Dneska se asi teda moc nezabojujeme, dneska to bude spíš o tom stavení táboru.
Ale prostě to je potřeba, jo, přestěhovat se blíž k dalším městům a držovat si nějakou bojovou pozici. Tak, ještě mám třeba tak dva kousky nebo tři kousky, uvidíme, jak to vyjde. Tak. Tak. To necháme, takže super, takhle. A to dojdejte, chlapci. Ještě jděte vykácet teda ty stromy, když už. Nevím, proč furt svítím to pochodní teda, když už máme krásný slunečný den. A můžu tady to přesunout? To asi nepřesunu, co? Když jsem postavil tábor, ale to nevadí. Aspoň je to dobře vidět, když přijete do tábora. OK, takže to máme. Já tady dám ještě... tady ty gardy, aby se vyčistil tábor. Tak a ještě samozřejmě budeme potřebovat nějaký věci, takže uděláme. Dáme určitě světla ve vchodu. Jsme mohli pár pochodní takhle fláknout kolem ty stěny, aby to bylo v noci krásně osvícený. No, ta stěna nemá co se jako nějak moc piplat, prostě plus od sebe dáme pár pochodní. A bude nám to tady v noci pěkně zářit. Tak, super. Co dál? Co tady ještě máme? Soudky, sklad. Asi teda rozšiřovat zatím nebudu. To si ještě možná pohraju potom. Tak, ale co chci udělat, tak je tady dát nějaký ty pozice. Máme tady guard post. A dáme. Jeden. Druhý, třetí, čtvrtý. Tak a náš velitelský stan budou hlídat 4 vojáci. OK. Takhle dáme 4 vojáky. Jděte kucí, překážíte. Takhle dáme 4 vojáky, budou hlídat. No a pak by samozřejmě měli hlídat nějaký tady venku. Ale já jich tam sem asi nechci dávat moc, možná tak jako decentně. Dáme na každou stranu 10 vojáků. Aby to nebylo zase nějak přeplácený a měl bych nějakou armádu na cesty. Tak. Je to dobrý to dávat trošku dál od sebe, protože když se chcete potom dostat k těm vojákům, tak je to docela problém, když stojí moc blízko u sebe, ale tohle by mohlo být fajn. Ale takže uvidíme. Ještě teda... když jsme u toho, tak ještě asi natěžím nějaký dřevo, než zruším ty dělníky. Ale to je v pohodě, hele, tady vezmeme těch pár stromů ještě. Pojď, máme nějakou rezervičku, tak. To by mohlo stačit, počkáme, až to vytěží. Zrušíme je a mezi tím bych ještě mohl udělat jednu zásadní věc, a to udělat patrol point. Tak, tady ty původní zrušíme. Vy tady děláte co? Já potřebuji ho zrušit, jděte pryč. Zrušil jsem to? Ej, kluci, jděte pryč. Tak jinak. Pojďte ke mně. Jo, vy ke mně nepůjdete. Dobře, no. Uděláme následovně. Počkej, jdou po mně? Ne. Už mi hraje ta bojová hudba, to mě docela znervozňuje. Proč mi to nejde smazat? Už. Tak a chci udělat patrolu kolem tábora, takže takhle.
Jako ono to, že je nevidím na mapě, neznamená, že tu nejsou, jo, protože oni se občas schovávají a když jsou dobře schovaný v lesích, tak já je na té mapě nevidím a oni pak vyběhnou a jdou po mně. Vždycky nejlepší znamení je hudba. Ale ta hudba mi tady hraje takhle furt, takže tomu moc nerozumím. Tak, ještě jeden post, nebo dva, jeden sem. A jeden dáme sem. Tak a takhle se to dělal kolem dokola, tak by ty vojáci měli chodit okolo, pokud tam nebude samozřejmě nějaký malér. Ale než to všechno uděláme, tak já udělám to, že je všechny povolám. Všichni pojďte ke mně. Zaujměte bojovou pozici, abyste se rozprostřeli. Počkáme, až se skupí. Tak. Jste tu všichni? Tak, držte pozici, jo. Asi já zkontroluju. Takže tady máme. Druhou. První. Třetí a třetí. Já mám jenom tři, jo. Jo. Tak a v té třetí teda potřebuju povýšit nějaký týpky, takže tebe můžu povýšit. Ty budeš centurion, OK. Ty budeš opti, jo, a já nebudu mít ale dost peněz na to, abych je povýšil. Můžu povýšit ještě takhleho jednoho, ale zbylo mi 8 stříbrňáků a to je sakra málo. To znamená, víte, kolik tady máme pozic? 10, 20, 28, 20, 32. Takže dáme. Ty brdě, ale já nebudu mít moc vojáku. Dáme disband. Dobrý, tak to nebudeme zatím přehánět. Potřebujeme nějakou armádu. Takže vojáků se mnou půjde 25 a 25 strážných, 20. 20 strážných dáme. A 30 vojáků bude se mnou. Tak, ježiši, jděte na pozice a půjdeme dát nějakou vesničku na závěr. Tak, kde jsme? To bude výhodnější, máme tady farmu, máme tady Hamlet, to už je větší město. Hamlet, Waystation a Village. Village a Hamlet jsou schopní na mě posílat raidy, takže ty by možná bylo schopný sejmo, ale tam je moc lidí, no, já nevím, ty budu teďka po mně, jde zase to. Konvoj, konvoj. Jdeme. Sejmeme konvoj, kde jsou? Amadou, pojďte. Jdou přímo proti nám. Házejte. Čeržujte do nich. Nemají nejmenší šanci. Oho, to bylo snadný. A máme nějaký questy splněný. OK. Takže jsme dostali nějaký peníze a my bychom možná mohli... Ne. Půjdeme dál. Pojďte za mnou. A přepadneme tady tu farmu. Ale já běžím asi blbě. Hej, takhle to je paustě, ne? Z dálky ten tábor. Juhu. OK. Jakým potřebuji běžet směrem? Tímhle s tím? Jo, tady po té cestě to vede do té vesnice. Takže poběžíme tady po cestě a narazíme na naší vesničku. Co přijeli v updateu, nebo možná to tam už bylo, ale až jsem si toho nedávno, je, že když už máte větší množství vesnic a máte tam třeba nastavený velký taxi nebo takovéhle věci, že ty lidi začnou být nevrlí, nespokojený, tak se můžou zbouřit a můžou převzít kontrolu zase nad vesnicí. A že vy přijete vlastně bonusy, no a musíte prostě udržovat pořádek, musíte se tam vrátit. Hrgo, tady je nějak hodně. Ty brďo,
Jech je! Dobré! Ty brdo! Pro nás vyběh nějaký konvoj, ne? Wow. Tam zdrhaj, je to konvoj, ne? To víš, že to je konvoj, akorát jsme chytli konvoj, musíme povraždit. Všechny. Víte je, ještě, že běhají tak pomalu. No tak hoši, nezdrhejte. Pachá, jste pomalí kucí, já jdu na nich. Ty brďo, kolik jich je? Dobrý, máme je. Tak stop church a pojďte za mnou, musíme se seskupit znova. Teď je ta vesnice naše. Jsou bez obrany. A teď je dobijem, doufám teda. Myslím, že byli nějaký vojáci. Jo, já jsem se ztratil, je tady ta vesnice někde nahoře? Tady je, OK, kde jste? Jdeme. Žádný flákání, šup, šup, šup. Nebudem to protahovat, jdeme rovnou do nich. Do nich! Už to bude naše, sejměte je všechny. Jo, moc vojáků mi nezbyde. Wow. OK, takže je vylotujem. Nějaký otroky. 90, to se úplně nevyplatí. Nebudeme jet otroky, ale dáme jim plný taxi. 180 za den, OK. A noste penízky, noste penízky. Ty, kolik mi zbylo vojáků, asi moc ne, co? No. Tak to není moc, vrátíme se domů. Ale Noble Gathering. To musíme sejmout. To nám sníží tu ten unrest. To potřebujeme udržovat unrest na nízký úrovni, jinak bude problém. A tady to je většinou skupinka, kterou jsem schopný pomlátit i sám. Ale teďka to musím rychle rašnout, pojďte. Kde jste? Chcete mi pomoct? Do nich. Vá, ten byl hustý. Jo, oni mě vymlátějí všechny, ne, ještě. Ty brďo. To je můj centurion, nech ho žít.
No moc se teda nesnížilo. Očkej, to jako fakt. My zabili většinu vojáků. V podstatě všechny legionáře, zůstali mi jenom oficíři. No tak to je hustý teda. To je hustý. No jdeme zpátky. Rychle do tábora. Ta navigace po té mapě je občas fakt mizerná. Byl by dobrý, kdybych si mohl dávat nějaký waypointy na to, na tu mapu. Možná to jde, jenom nevím jak. Tak, doběhne domů. Musíme to trošku... trošku dát do pořádku tady. OK, jste tu všichni? Tak, můžeme nakoupit nějaký legionáře? Je mrdě, další nemůžem. Počkej, já proč tady nemůžu koupit další legionáře? Protože tady nemáme oficíry. OK, teď by to šlo, ale potřebujeme ještě jednoho Optia. Počkej, tady ten by mohl být Optius, jo? Jo. Tak a teďka... Yes. Takže jdeme dokupovat. Paráda, 60 mužů. Tak my teda uděláme to, že dáme disband a dáme všechny gardy. A pak je budeme muset ještě nějak asi vyzbrojit, protože jsou všichni bez zbroje. A samozřejmě čím víc budeme mít města, nebo čím víc budeme mít měst a větší příjmy, tím snáž potom ty vojáky vybavíme. Tak, teďka jsou naše příjmy. 576 za den a žádný zlaťáky za den. To je špatný, potřebujeme nějaký města, dávají potom i aurej, dávají jako denní ty, a to je potřeba, aby se mohli dělat další vojáky. Máme jenom 12 a to je mizérie. To je hodně špatný. Nádherný pohled. Já bych si možná mohl nějaký pochodně dát ven, když dám jednoho workera. Ono možná. Ale jo, nějaký tam naflákám. Aspoň pár, sice oni tady docela dost dobře svítí těma pochodněma, ale tak aspoň to bude krásně zářit. Chodíte tady trošku jako zvláštně, chlapci, já jsem myslel, že budete jako držet nějaký útvar a vy si tady chodíte prostě, jak se vám zlíbí, a to se mně nelíbí. Ale neříkej mi, že po mně jdou další. Já nechci konvoj. Dobře. Tak uvidíme, jestli se nám mine, nebo se nás nemine. Když tak je pobijem, zase nevím, z jaký přijou strany. Jo, jdou jakoby od té vesnice, takže oni přijou tudy. Tamhle jsou. Poší. To dáme. Bylo všechno? Dobře, 3 goldy, 200 zlaťáků, skoro za nic, tak to byla parádička. No, tak taková genocida na závěr, hele lidičky, já doufám, že se vám ta hra líbí. Já jsem z ní unašenej, vypadá to, že by z toho mohla být docela slušná série. Takže určitě dávejte lajky,
nějaký komentáře, nějaký rady, jestli máte tipy. A hlavně dejte vědět, jestli se vám ta hra líbí, abych věděl, jestli mám točit. Tak, máme krásný tábor. Tak to tady zabalíme. Mějte se krásně a čau.